Budete mít ovocný knedliky, ale bez těch knedliků, jo, bude to jenom to ovoce uvnitř. Tady, tady ty rozprašovače. Tady koukáme, jeden na sebe nemá navedlou, navedlý potrubí, co? Postav mě ty kabely, prosím tě. Ať se může začít makat na tom vrtání, jo? Ať můžeme obnovit naši zásobu. Okay, cože tady? Tohle je potrubí, tohle jsou kabely. Ok, ale kam napojíme tady ty kabely? Kam to napojujeme? Okay, to bylo... Vole, to bylo mírně nevykalkulovaný, ok? To uděláme takhle. Absolutně jsem netušil, kam jsem měl v plánu to napojit. Hele, tohle to by bylo fajn. Ty věci tam jsou donošený, jenom to potřebujete dostavit a pak tady potřebujete dodělat ten kabel. To je všechno a budeme mít další elektrárnu. Já si uvědomuji, že ten pojem to je všechno, toho zahrnuje hodně, ale je to tak. A máme potom ještě nějaký gejzíry, tady ještě jeden, kdybychom potřebovali další. Což, asi nám to dojde. Ale... nemyslím si, že to bude stačit, co se zdrojů elektriky týče, jo? Ok, postav to. Ok, Nanos, prosím tě, co můžeš? Zase tam moc postaví ty kabely. Okay. A bude potřeba jeden tady? Už tam je, jenom není postavený. A když už jsi tady, ať se potom nedivíme, proč to není propojený, když nám tam chybí jedno políčko. Neuspokojivá, žádný otroci v kolonii, neuspokojivá relaxace, zase máš, hele. Heleme se na to. OK. S tím se dá pracovat. Tím se dá pracovat. OK. OK. Víte co? Možná bychom se o naše hosty měli starat líp. A vzhledem k tomu, že jim stačilo tohle z toho, tak možná náš hotel nebude muset být ani zase tak extra pokročilý. Nemáme kam dát lékárničku z pokročilého světa, jo. Lékárnička z pokročilého světa, toho chci tolik. Z vyspělého světa, aha. Pardon, to je veliký rozdíl. OK, tady se dějou věci. Rozhodně pak nějaký ten kanon by to chtělo sem. A upřímně asi sem, jo. Kolikže stojí jeden? 400 ocel, komponent plastocel, jako levný to není. Naštěstí v plastoceli se docela válíme, bude jí potřeba mnohem víc, jo. Ale nějakou máme. OK, udělejme prosím prioritně tohle z toho. Ať máme tu šťávu. A eventuálně až budete moc, tak dodělejte tu zeď, jo. To není ta největší priorita pod sluncem, ale mít to do jistý míry krytý by nebylo od věci. Jsem by to chtěl navíc potrubí a ty protipožární zmetkoviny. Upřímně nevím, jestli by stálo za to víc potrubí. Tam to potrubí, anebo prostě tady postavit, já nevím, třeba tady, jo, u toho, vlastní studnu, vlastní čerpadlo a vlastní nádrž a mít pro to úplně separátní zdroj vody. Ať nemusí všechno pohánět jenom tenhle ten. OK, hovínka. Nikdo je nesmeltí, jak to? Bimbo a Monav na mě pěkně dlabou. Co dělá Monav? Spí, co dělá Bimbo? Kreslí na podlahu. Jo? A potom ty hovna mají být svářený. OK. Tombert, neklohníš dostatečně. OK. Padej.
Helena se, Luci. Parej makat, chlape. OK, hulvátíci se dobíjejí. Jak na tom jsou hulvátíci, co má Kate? Mají málo energie, no, protože jsou nastavený na ten eskortní režim. Práce, a to znamená, že se půjdete dobíjet, že jo? Kolik stojí jedna dobíječka? Komponenty. Kolik? Jeden komponent. OK, to není konec světa. Ta ocel je horší. OK. Postavíme jednu, dobře. Máme 15 oceli, takže nevím, z čeho ji postavíme. No, hledáme se na to. OK, uvnitř nic. Můžeme rozebrat tohle z toho. Můžeme rozebrat generátor. Nemyslím, že z těch věcí nějaká ocel bude, jo, ale zkusit to můžeme. Hele, tady je 9 kousků. OK. Tady je elektrický kabel, to už jsme zjistili, že z toho zpátky nic nedostaneme. Nic. OK. Říkám, zkusíme to, jo. Nečekám zázraky. Ale když už to tady máme. I když, já jsem chtěl ty pytle rozebrat, ale ono byly docela fajn, když tady byly v téhle oblasti nějaký nájezdy. Docela dobře se za ně dalo schovat. Je? No, 29 jídel, tomu už rozumím. Teď se kam dostáváme. Hele, hydroponický zmetkoviny. Jsou téměř hotový, jenom je potřeba je rozstavit. Brambory, tak bychom mohli udělat rejži nebo něco? Dochází nám neutroamina, ale máme 150 lékárníček, jo? Takže zase se na to koukejme z té světlé stránky. To znamená, nebudeme dělat lékárničky. Pozastavit. Budeme dělat... My ani psycho už nepěstujeme, ne? Pěstujeme nějaký psychitník? Ne. Protože se to téměř za nic neprodávalo, ten budíček byl mnohem hodnotnější. Ale problém budíčku je, že se taky dělá z neutroamin, že jo? Ne. Tak to můžeme pozastavit. Co je tady to? Fungální medicína, to jsou mě teda věci. Okej, co dělá Fej? Bere si budíček, paráda. Okej. Jastamos. Potřebuji, abys udělal ten kabel. Potřebuji, abysme mohli vrtat. Já, škoda, že nemůžeme upgradenout na tu 1.5 verzi, protože já myslím, že tam můžete označit takhle několik konduitů a dát prioritně postavit všechny. To je potom paráda. OK, myslím, že nevyhnutelně nám tady bude jeden chybět, ne? Elektrický kabel. OK, a paráda. A bude schopná se tahle vrtačka napojit na tenhle kábel? Doufám, že jo. A ocel máme ještě tady, tady. Zlato. Zlato bude potřeba, jadeit. No tak. No tak. Ocel, ocel, OK. Takže je to otázka prostě toho jí vyvrtat. Není to otázka toho, že by tady nebyla. Fajn, tímhle budeme mít doskoumanou kompletně tu loď. OK, Lomen už to dělá, chtěl jsem na to poslat Kastamosa. Můžeš to dodělat, nebo nám tam něco chybí? Chybí nám tam komponent. Naštěstí ho máme, jenom prostě není tam hozený. OK. To je tak strašně iritující. OK. Nainstaloval jsem mod na míň mechanoidích raidů. Vypneme jenom dev mod, protože to je šílený. Řekl bych, že z posledních 10 raidů 8 byly mechanoidi a to je docela nářez, jo. A jako mě to nevadí, jo, já si myslím, že mechanoidi jsou cool, ale s lidskýma lidský oponenti jsou tak mnohem zajímavější. Takže snad to aspoň trošku zredukuje tu frekvenci, protože to je šílený. Jo. A mechanoidi jsou strašně cool, když se stanou jednou za čas, ale já preferuju ty lidský oponenty. A protože tam máte ty dynamické interakce, když můžete někomu ukrát orgány, když někoho můžete zajmout, když oni se rozutečou, když se rozhodujete, koho chcete naverbovat, když to mechanoidi prostě přijdou a jsou to roboti a nainstalují nějaký pekelný děla, jo. Dejte mi chviličku, trošku se tady zesvětlím.
Hned co zjistím já, hned co zjistím, kam mě zmizelo zesvětlovací posluvátko. Dejme tomu. Protože co je moc, to je příliš, bando. Okay. Jsem si jistý, že zmiňovaný mod nespůsobí extrémní kolaps téhle kampaně, jak se stávalo doposavať. Ale konečně, vyrobili jsme košile. Okej, okay, můžu nějak spustit. Protože ono to teďka nespustí ten raid, co jsme měli mít. Okej, okay, můžeme spustit normální lidský raid? Incident. S fakcí. Okej, okay, třeba já nevím, Řeka Braně jsou kamarádi, Hačve jsou... Okej, okay, Hačve nejsou kamarádi. Já nevím, 400 bodů, okej? Okay? Ať nahradíme tady mechanoide. Protože Kristo, ano, pocať. Doufám, že jsem něco extrémně nerozbil teďka. Útočí na nás hachle. Co máme, hele? To jsou věci. Okej, okay. Ať kliknu na cokoliv, Rimworld se mě hodí z... plný obrazovky do okna, jo? Což je taky výborný. No, zdravíčko, no, okej, okay, máme to, okej, okay, víte co? Možná tohle není zase tak balancovaný, ale dobře, máme tady aspoň nějaký raid, no. To jsou věci, hele, vy dva malí prevítíci. Padejte se dobít. Co děláš, ty malý zmetku? Opuštěně se sebe nabíjí. Okej. Tak jo, no, a Kate, pojď se postarat o tenhle super fair raid. Fej, ty nám vytěž tu plast docela, jak to vypadá tady? Já bych spíš potřeboval tady tu vrtačku přesunout nahoru, víš? Já spíš potřeboval, abyste vrtali na tomhle tom. Okej. Co, vase? Nechoj, pátá rad. Okej. Možná jsme mohli poslat větší raid, ale je to, jaký to je. Krucí písek. Kdybych mohl srazit frekvenci mechanoidních raidů o 80%, ale udělat je o 30% silnější, tak bych to bral. Tak, pojďte. Tak se asi pojďme prát, no. Je to spíš jen tak na voko, aby se neřeklo, ale dejme tomu. Tak jo. Hleme se na to. Ani si nebudu brát ty věci, ať to není nefér. Tak, padej domů, Kate. Nehorázný. Okay. Hele, byl bych rád, kdybychom tady dodělali ty zatracený pytle. Tady už to je. Kolikže stojí jeden? 9 komponentů, jo. Klíčené bloudění Tomber, no to je výtečný. Nedivím se mu. Okay. Jak ti můžu pomoct? Kde seš? Prioritně uklidnit osobu Tomber. Má ještě customu ze sebe, má ještě hovínka. uklid diletanta. Uklidni diletanta. Tak ne, no, tak si somruj, pitomče. Místo toho, abys dělal něco užitečného. Okej, okay, Zoe, prosím tě. Vykuchej nám tohle sto. Rýže, brambory, broskve. Víte co? Ze všech jídel, co tady můžeme papat, myslím, že by mohlo být hůř. Myslím, že by mohlo být sakra hůř, ale myslím, že by mohlo být sakra líp. Dobře, naporcujím to. Já bych si myslel, že Lomen jde žrát syrový maso. A prosím tě. Ne, jak to doděláš? Pary vařit. Kastamo, si u tebe tohle bude jedničková priorita, ok? A fabrikování jsou komponenty, že jo? Ne machining. Tak to bylo navíc u tebe nastavený špatně, proto jsi to nedělal. Tohle je machining table, že jo? Montáž... Jo, ok. Kde je ta druhá zbroj?
Kdo z vás ji nosí, vyhulváti? Ne? Ne? Kate, nemusíš u sebe tahat 50 komponentů, který extrémně potřebujeme? Ne? Ne? Luci? Pak se divíš, blbej pitomče, že u sebe nic neutáhneš, viď? Zovují to sami. Ty ale nemáš. Bimbo, nepotřebuješ u sebe tahat dvě brokovnice, já nevím, jak ti to ještě vysvětlit. Hele, ty zatracená svině. Okay. Žádná průzkumnická zbroje, vám to jasný. Fajn, navařme nějaký jídla, kéž by tady bylo co lovit. Okay. A do 4 nových hydroponických, může jít rejže, proč ne? Proti tomu nic nemám. No, uvařte co můžete, aspoň nějaký jídla. 26 jídel. Dobře, na nějakých těch 30 jídel se dostaneme, žádná kvanta, žádná sláva to není. Poblíž havaroval ztracený mariňák jménem Boss se svým přepravním modulem, patří k Poison Group. Umře za 7 hodin. Heleme se. Má rád psy, je to učitlivý student, neumí nekvalifikovanou práci a hornictví, to nevadí. Vítej. Nebo takhle, nevítej, ale vítej v naší base. To dělá Kastamos. Důležitá otázka. Zpráva, jo? Nějaká kořist, to víte, že jo? Okay, Kastamos krmí vězně. Nebo krmí host? Kdo je Minion? Minion bude nějaký zvíře, co? Bude nějaká ta třaskryska. Dobře. No jo, to máš za problém. Po sterilizaci... Máš zničený tlapy mrazem? Okej, to není dobrý, chuděrko. Dej si budíček, okej. Okay. Ale jenom jeden, ať se nám nepřidávkuješ. Samozřejmě, že Tomber poškodil židle. To ještě novýho pod sluncem. Okej. Okay. Donesme pitomce, snad nám neumře. Dřív než ho odneseme. Jsme ho možná měli sterilizovat, co? Tak jo. Tak, co se stalo, to se stalo. Okej, okay. Pěstujete někdo? Okej, něco se tady děje, víte co? Upřímně. To není dobrý. Upřímně, pěstujte kde můžete. Dveře stále otevřené, protože tady ta teplota začne rychle stoupat, jo? Okej. A to ani nevím, jestli bylo po tom budíčku. Hele, půjde to někdo uhasit nebo ne? Zase budeme muset ty blbý koně natáhnout dovnitř. Protože se nám tady rozutečou. Může to jít někdo uhasit? Seriózně? Nechci toho snad tolik, ne? Minion. To jsou věci, vám teda povědám. Okej. Okay. Nejsi chovatel, jo? Nejsi chovatel, jo? Okej. Okay. Nekompetentní kuchař. Zoe je druhá nejlepší kuchařka hned po Tombertovi. No tak, okej. Okay. A grip, tak máte tady větší pelíček, víc místa pro všechny. No sláva, bude co žrát. Okej, něco tady je, žádný kvanta, ale něco tady je. My jsme potřebovali něco ulovit, krucí písek. Zoví uvařila jedovatý jídlo a teďka spí jak miminko. Okay, máme Fedoru, to je výborný. Oh, bože. Kéž by šlo nastavit těmhle věcem prioritu. Protože chci, aby zasázeli ty stromy. Ale zase se bojím. Nevhodná sezónní teplota. Jsou to stromy. Ale zase se bojím, že budou věnovat až moc úsilí těm stromům. No dobře, no. Pokusíme se teďka nedělat žádný nový stavitelský projekty, protože pořád tady toho je rozestavenýho dost.
Pytla tady asi můžeme nechat? Třeba by bylo možné nějak využít během nějakého raidu. Tady je blbý, že celá tahle základna jsou malinký uličky, takže neexistuje jak dát jednu střílnu doprostřed, aby pokrál všechno, jo. Možná tady byly nějaký ty... Kde je zabezpečení? Tady byly ty brokovnicový autostřílny. Možná ty dát mezi ty uličky potom, by bylo řešení. A hele, my se stavíme dobírnu. Co ty, co? Plus 1% za den. Já tě nemůžu nějak odníst, viď? Můžu. Okej. Okay. Nevím, jestli mě vidíte, jsem trošku zahalen sluncem. Můžu tě odníst, okej. Okay. Tak si budeme hrát trošku se svým Okej, okay, co když prostě dáme automatický exposure? Okej. Okay. No, žádná sláva to není, ale dejme tomu. Odneseme tě k nabíječce, ty malý chudáčku. Joey mezi tím... Hele, Joey. Budeme tady mít nejspíš nějaký zbytečný domovský... Okay. Nějaký zbytečný domovský oblasti, který nepotřebujeme zase tak nutně řešit. Posíluje, jo. Co máme? Okay, tohle nemusí být pože... Tohle může být považovaný... Tohle nemusí být považovaný za domovskou, tohle... Okay. Jo, protože to je absurdní. Ty generátory můžeme, ale upřímně jenom ty generátory jako takový. Ani ty políčka kolem nich. Jo. Jen ať ti naši hulváti neuklízej tam, kde to fakt není potřeba. Tohle je v cajku. Upřímně naopak. Tohle může být považovaný za domovskou, tohle může být domovská, tohle je domovská, tohle je domovský. Okej. Okay. Ok, trošku jsme to tady upratovali, no ne? Wilfred může opět chodit, gratuluju Wilfrede. Okej, okay, nějaký ty krysy máme. Ježíši Kriste. Okej. Okej, okej. Tady se bude sterilizovat, okej. Okay? Protože zase nepřeháníme. Je to chtěl nějaký cintorín, co? Je to chtěl ty... Vole. Je to chtěl ty hrobečky někam přesunout. Nějaký pěknější místo. Heleme se, makáme ale na oceli, tak se nám to líbí. Paráda, další dobírna je hotová, to znamená tři mechové se můžou dobíjet zároveň. Okej. Okay. Jak jsou na tom z energií? 20, okej. Okay. Nikdo není ale mrtvej, že ne? Kde je Wire? Kde je Boop? Ty pracuješ, nebo takhle, ty něco děláš? Ty se dobíš, dobře. Fosíl je uvnitř McDonaldu, jo? Tak už víme, kde bereme naše maso. Hurde, jako... Toho jídla nemáme ale dost, čověče. Sluneční erupce, jo. To znamená, hele, tady máme vyzkoumaný všechno. Mariňácká zbroj. Problém je, že to, i když ji vyzkoumáme, tak to tak strašně není v našich kapacitách. Energetický štíty by možná nebyly úplně od věci. Tam je totiž štít na dálku. Je to proti útokům na dálku, nebo to je... Pro jednotky, co používají zbraně na dálku, je moje otázka. Na kterou neznám odpověď. Okay. Kdože je dobrý v doktorování? Tombert? Tombert, no. Tak jim pojď uříznout kulky. Protože... Existuje něco, čemu se říká příliš mnoho třaskres, jo? Hele, jak nosí ty toxiváčky? Malý chlapík. Tombert. Není to raketová věda, OK? A teďka rychle, než tady uhyne, exploduje a zabije tím všechny ostatní krysy kolem sebe, jo? Dobře.
OK. Pokud budou sterilizovaný všechny okolo a jenom ta jedna nebude sterilizovaná, bude to samice, tak to je v pohodě. No, tohle, OK, s tímhle se dá Bože. S tímhle se dá pracovat. OK, aspoň ale nevybouchla, můžeme jí sníst, to je to důležitý. Jaký mláďata třaskry si, o čem to mluvíš? To je ale nehorázný. Okamžitě budeš sterilizovaný. Můžu tě sterilizovat? OK. A kde je to druhý mládě? Bombard, ty jsi takový pomalej diletantní pitomec. Nikdo tady si nehraje s hovnama. Refinování. Kde je Luc? Bude to první, co bude dělat, než bude dělat všechno ostatní, OK? Já se snažím, OK? Já se v skutku snažím. Stabilizuj ho. OK? Odeď bychom měli mít žrádlo, když jim třaskry sám krmíme naše kvalitní jídlo. Jako mě to za stolik nevadí, protože už takhle jich máme hodně, jo, jenom nechápu, proč se to děje pořád. Tak jo, bude co popat, no. Irvin... Kdo je to do prdele Irvin? Irvin je třaskry. Proč by mě mělo zajímat, že Irvin zmateně bloudí? Okay. Dokonce jsme z ní extrahovali nějaký physics. Kristova noho, to jsou věci, vám teda povídáme, jo. Karavanový zvířata, jo. Hele, 3 pro 11, ok. Jeden poník. Ryb. Ryb skutečný legendě, vám teda povídáme, jo. Ryb legendě nedosáhla svýho potenciálu. Nějaký burgery z poníku, jo? Tady si budeme žít, teda. Pem, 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 pem. Pem, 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 pem. Víte co? Život je fajn, když v něm nejsou mechanoidi. Už jsem čekal, že sotva co to dořeknu, tak to spustí nějaký raid. To je fajn. Kde ale ty štíty uděláme? Špičkové výzkumy, OK. To je hezký. Batoh s projektorem nízkého štítu, jo. Bioplastika. Nouzové potravinové balíčky. Hodně, ale když tady to je všechno zamrzlý. Procedury plodnosti. Bazek to je. Konečně můžeme Kastamosovi uříznout koule. OK. Teďka, kde se dělají ty opasky? OK. Něco stojí, ale ne za stolik. Ukažte mi, co je tady ten. Pole. OK. Odpuzuje projektily. Ne, OK. Nezabraňuje nositeli ve střelbě. OK. To je něco, co chceme. Jak si to dovolíme, kde na to sebereme věci, to netuším, ale je to něco, co chceme. Ale neměl náhodou tady ty zbroje dělat čistě jenom Kastamos? Fox. Vole. Hej, Fox má jenom 8 řemeslo, ne, bude dělat Kastamos. Zrušíme to. Průzkumnická zbroj. Kastamos, OK? Nikdo jiný na nich makat nebude. Dobře. Máme 2. Potřebujeme 11 nebo 12. A ideálně bychom samozřejmě měli ještě víc lidí, jo, mezi náma. OK, ale vypadá to, že s elektrikou si tak nějak vedeme. Elektrika je docela dobrá, ne, že ne? Já, Luc, hraje se s hovnama? Ne. Odpočívá, jo? Luci myslí, že odpočívá. OK, ale něco refinoval. Před chvilkou tam byly ještě 2000. Potřebujeme někoho, kdo to vykoupí, ale... Tak jsme na tom zbojní nějakama.
Je to lepší? Hele, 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 proč to hněje? Netuším. Ale bylo to tady. OK, budeme to sledovat. Bimbo hladový? Bimbo, padej se nažrat, máš tady hotový jídla. Hele, Kasamos! Kde pak to je? Aha. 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 Tak, já hnedka to prosím tě uvař. Ať nám tady děcka nevyhladové, jo? Hele, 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 koukejte na něj. Život je fajn, no nemám pravdu. Bimbo? Padej se nažrat! Co máš za problém? Ty malej pitomej harante. OK. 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 Jak se nám to líbí. Tak jestli si Tom Bernasovi udělají děcko, tak mu taky uřízneme kulky, jo? Zase nebojte. Já jenom, že Kasamoz už jedno děcko má. To jsou normálně věci. To jsou věci, které se nám tady dějou, no nemám pravdu. Pipipipipipim. Chudák Rusty. Jež bychom si mohli něco udělat. Ne. Tak jo. To je vývoj situace. Tohle pokrývá solidně tu kolonii odsaď. Upřímně myslím, že jedna by měla být tady. A potom bychom měli zničit tady ty šutry, aby pokryla cokoliv z téhle strany. A zničit tohle z toho, aby pokryla cokoliv tady. Příkazy rozebrat. Ať má co nejlepší dostřel. Tohle bude vytěžit. Doufám, že nám to nespadne na hlavu teda. Paráda. A pro jistotu. Nějaký podpěry, jo? Okay. Gizunden? Ale Gizundělci byli nepřátelé, ne? Kdysi. Nebo měli jsme někoho, kdo byli nepřátelé? Já myslím, že jo. Že jo, protože původně neutrálně byli minus 40, ok. Ok, zajímavý. Zajímavý to vývoj. Ale. Máte harampádi. Máte hromadu smetí, který mě nezajímá. Je docela škoda. Ale hele, rád vám prodám nějaký fysexe. I když potřebujeme fysexe na dělobuchy. Rád vám prodám nějaký budíček. Rád vám prodám všechno psycho. Rád vám prodám ty zatracený kopie a tady ty nesmysloviny, protože Kristova noho akorát to tady zavází. I nějaký ty zbytečný kvéry, co tady máme. MP5-ky si nechám, myslím. Okay. Prodám vám rád mizerný blbý oblečení. A prkel. Hele. Máme hodně lékárníček, klidně vám prodám naše byliny. Klidně vám prodám hmyzí žele. A tím to asi končí. Okay. Budeme stříbro, aby jsme mohli nakupovat plast ocel a tady ty nesmysly, jo. Okay. Jenže kde je to zatracený stříbro? No, to by mě zajímalo, kam oni to lupli. Okay. My jsme koupili fysexe? Ha. to nebylo úplně v plánu. Okay. Pim, pirim, pim. Jsme tu alpaku měli vykuchat a vzít si všechno. Protože to jsou nějaký ungapungové, mě neříkejte, že je nepobijeme. Hele, to je tady. Kopiníčko jeden. Tady ty kraby nikdy neschnějou, co? Už to je měsíc. Už to je měsíc, co tady hnějou, doslova. Je? Fajn. Tady bychom mohli opravit to potrubí, co tady
chybí, co? Nebo elektriku spíš teda? OK. A to myslím, že budeme rozumně pokrytý těma kvalitníma dělama. Mít nějaký možná ještě tady, aby mohlo jakýkoliv zmetky, co budou v tady tý skulince sejmout, by taky nebylo na škodu, ale zase nepřeháníme, jedno po druhém, jo? Co dělá Kastamos? Má uříznutý kulky. Co dělá Luc? Používá tohletu z mramoru. Co dělá Fej? Pracuje. Chlapy versus ženská, nemám pravdu. OK. Tombert absolutně ne... OK, hladina psyofokusu. OK, zkus to mít plný. Ty nemedituješ dost, co? Kastamos má inspirovaný krocení. Použil mi všechno, co chceme skrotit, chceme je zároveň sníst. OK, hovínka ubejvaj. Luc něco dělá. Fej. Poslouchej. Potřeba, abys prioritně horníkovala, OK? Já vím, že to myslíš v dobrým a vážím si toho, že do nás šíš ty materiály, ale potřebuji, aby si začala horníčit. Tohle není zas tak nemožný, ale něco to teda stát bude. Osobnostní jádro, jo. OK, takže budeme potřebovat, ty vole, budeme potřebovat kryptospánkovou komoru pro každého člena kolonie. Se budeme muset rozhodnout, tady to asi teda zbouráme, protože tu loď budeme stavit někde tady. Se budeme muset rozhodnout, já totiž nevím, jaké je pro ní ideální uspořádání. Lodní motor. OK, počítačové jádro. Lodní senzory. OK. Aha, lodní nosník. Kolem kterého může být postavena vesmírná loď. OK, takže musíme začít tímhle s tím. OK. Začneme ve skutečnosti tím, že zbouráme. Že zbouráme tohlensto. A tady na to máme prostor. OK. Tahle střela tady může zůstat, to se nám docela líbí. OK, OK, OK. Jsme pokrytý do nějaký míry zevnitř. Možná jsme pokrytí až moc tady, co? Možná ty bys ve skutečnosti mohla být třeba... OK, tady už jedna je. Tady jedna je. Ale... OK, možná tady. My zevnitř popravdě nejsme pokrytí úplně nejhůř. Neříkám, že to je žádná mega sláva, jo? Ale jsou tady nějaký střílny. Není to tady úplně vole. Není to tady úplně zanedbaný. Hladovíme. Sniff, můžeš mě říct, co děláš, chlape? OK. Potřebuji, aby stále vrtali. Luci, co děláš? Odpočíváš. Odpočíváš. Všichni jenom odpočívali, nikomu se nechce makat normálně. Budete relaxovat, 2 hodiny ráno. Tomber, vykašle se na tu meditaci, ani nevím, k čemu to je. Tady bude relaxace. Tady uprostřed dne budou minimálně 4 nucené hodiny práce pro všechny, OK? Pět pro Luce a 5 pro Kastamosa, OK? Protože nenávidím. Fajn, mějte se, padejte. Padejte, unga bunga jdi. Praďte mi nějaký framerate. OK, něco jsme ale vysázeli. Nějak to asi roste. Nevím, jestli si mám vůbec dělat nějakou naději v ty stromy, ale něco asi roste. Máme vůbec dřevo ještě? Máme o 30. Jsem se možná měl podívat, jestli ty unga bungové nějaký prodávali, co? Dejte mě, hele, boníňáci, dejte mě obchodní karavanu. Se smíšeným zbožím. Je. Dorazí za několik dnů. Bysme si měli vyrobit ty... Hele. Lomene, chudák mastika, co zase schytá. Kde jsou ty přepravní moduly? Protože pomocí těch můžeme potom posílat dárky. OK. Lomene, bratře v Kristu. To máš za problém. Jestli to schytá zase chudák ma... Koho si vytáhnul? Mastika.
Tak jinak, koho jsme vytáhli odsaď, že tady je prázdný hrob? Okej, brácho, ale uklidni se. Můžeme nad mrtvol... Ne, okej, to je stůl nebo ty knihy. Dobře. Možná, hele, možná nějaký rituál by nebyl od věci, už jsme dlouho žádný neměli, co? Vznešeně medituje, to víš, že jo, ty pitomče. Je? Uděláme si rituál. A nebudeme hnedka potom dělat ten druhý, protože to vždycky selže. Fajn. Bimbo nám tady zase nainstaluje Genshin. Mám trošku zlepší náru a za pár dnů uděláme ten druhý, ale nebudeme ho dělat okamžitě. Končící imperium? Hele, chtějí se zbavit toxického odpadu, to je lehký úkol pro nás. Co to je krystalový inkubátor? Absolutně netuším. Uklidňovač mysli vyvolá sebeuspokojící věmy, pokřivené reality, okej? Okay? Kožní žláza a zlato. Plastocel. Dejte mě tu žlázu a to zlato. Pošlo to mě bordel, já ho jenom prostě dám sem, jo, ať tam schně dál. Mě to úplně ukradený. Paráda. To je ve skutečnosti nejlehčí úkol, co jsme kdy měli. Hele, Foxy, kde seš? Kde seš? Kate tě bude konvertovat, OK? Během toho, co sereš. OK, úkol byl dokončen, dorazily moduly, dobře. Hele, když už jsme tady. Konverzní rituál, Fox, 53%, OK. A kam to transportovali, kam to schodili? OK, tady jsou naše úkoly. A naše odměny. Jsem slepej. OK. Může být. Tak to prosím odnoste, než to tady začne dělat bordel. Upřímně, měli bychom poslat ty přepravní moduly a potom jim to poslal zpátky. A nechat si jich zatracený zlato. OK. Nosíme. Já nevím, proč ty mrtví mechanoidi jsou zakázaný, když je chceme otáhnout a rozřezat. Dobře no. Nějaký komponenty, hele, máme nějaký věci. Překvapivě máme nějaký věci. Ne. Nikdo nemaká na vrtačkách. Pando, plákáte to. Fej konzumuje brambory, nevím proč. Nevím proč, že Tombert ještě nenavařil na reálný jídlo. Hej, Tombert, hele, ty hulváte. Musíme ti trošku upravit priority. Protože lidi nám tady žerou syrový brambory a to není úplně to nejlepší. Žádná zvěř, co? Naše zvířátka si papaj, ty tam toho mají hodně. Posrané oblečí, co já s tím? Já jsem taky jenom člověk. Posraná, poblitá, pochcaná židle. Jak jinak? Okej, okay, navař co můžeš, nebudou to žádný kvanta, bude to aspoň něco. Simon a Agrofertík pracujou, tak se nám to líbí.